čtvrtek 19. Pátek 20. a sobota 21. října roku 2023 se již neodmyslitelně zapíší do historie jako dny oslav 30 let organizace ROPIT. Právě v těchto dnech se v rámci oslav jednoho z organizátorů Pražské integrované dopravy konaly zajímavé akce pro veřejnost. Dneska to určitě není jediná akce, když největší, kde máme historické jízdy, dopravní kino v kempu, výstava autobusů muzeus ve Střešovicích. Ale už jsme měli akci ve čtvrtek, kde jsme měli odbornou debatu o budoucnosti pražské dopravy za 30 let, která se skládala i s prezentací o nových tramvajových tratích, nových trolejbusech, ale i třeba budoucnosti vysokorychlostních železničních tratí v Praze. Zároveň jsme představili naši novou kampaň Vůj čas, která má ukázat výhody veřejné dopravy oproti individuální, kde jsme speciálně nazdobili zastávku Palackého náměstí. V rámci akce se cestující mohli svést například historickou tramvají nebo speciálními autobusovými linkami třeba do Království železnic nebo na Barandov. Mimo jiné zde byly i stánky Pražské integrované dopravy s reklamními předměty. Mezi ně patří tiskoviny Pražské integrované dopravy nebo například skládačky, pekseso či omalovánky pro děti. Za vyplnění kvízu mohli navíc návštěvníci získat památeční placku. Kromě pražské integrované dopravy se stánky dorazily i dlouhodobí partneři Ropidu, tedy dopravní podnik hlavního města Prahy a České dráhy. Ti nabízeli svůj sortiment zboží, které je určeno především fanouškům do dopravy. Co ale návštěvníky zaujalo více, byly informace k rekonstrukci Smíchovského nádraží, která je v plánu mezi lety 2024 až 2027. Fotografie s vizualizacemi a informativní brožurkou na stánku PIT nechala zpráva železnic. Podrobnosti naleznou cestující na webu. Zájem veřejnosti o stavbu je velký, a proto jsme spustili projektový web, který zájemci najdou na zpráva železnic CZ-Praha-Pomočka Smíchov. Je tam úplně vše, harmonogram prací, vizualizace, technické řešení a taky projekt rekonstrukce stávající nádražní budovy. Kontinuálně s programem na Pražském Smíchově probíhalo promítání různých zajímavých videí, například pohádky nebo historické dokumenty o dopravního podniku. K vidění zde byly i celovečerní filmy, jako například Mimořádná událost nebo Alois Nebel. Mně se asi nejvíc líbí, když se můžu koukat v kyně na, na animované seriály a taky tam dělat různé, různé aktivizační činnosti. Mezi návštěvníky byly ale nejoblíbenější právě historické jízdy pravou. Zajímavé bylo i svezení vlakovou linkou, která jezdila v trase Praha, Hostivice, Rudná u Prahy. K vidění na ní byl motorový vůz řady M240.0, lidově zvaný Singrovka. Nejedná se ale o poslední akci, kterou Ropit chystá. Ještě letos nás čeká několik takových plánujeme ještě do budoucna třeba speciální program před Vánoci. Na Mikuláše zase bude jezdit klasický čertohráček. Plánujeme ale i třeba vydání výroční brožury. Jak šel čas s pražskou integrovanou dopravou, můžete zjistit na webu www.pit.cz nebo na sociálních sítích pražské integrované dopravy. Václav vyskočil metrobus.